Dámy a pánové, vítám vás u dalšího okénka otevírání adventního kalendáře s naší Adélou. Ježíš Maria, proč to ona nedokáže sakra nahrát v ten den, ve kterém to okénko otevírat, nebo by měla otevírat? Ona to otevírá taky pozdě. Já nevím, jestli někdo ukázal vůbec kalendář v telefonu, nebo jestli na iPhoneu si ten kalendář skryla, jo, ale nic, jdeme na to. Takže ahojky lidi a melkové. Jo, zase neupravená, jo. <laughs> Bože, ty vlasy. Ještě si dá čelenku s tím její čepečkem. Ježíš Maria, absolutně jí to v tom nesluší, ale. OK, ona to asi. Jí se to líbí, to je hlavní, to je základ, jo. <laughs> Neměl by si člověk brát názory ostatních až tak moc k i když Adela by mohla některé názory si trošku k srdci vzít, aspoň by to nebyl takový takový děsběs. Máme tu nový hal, nebože jakože hal, no prostě další políčko v našem kosmetickém adventním kalendáře Douglas. No dneska mi to přijde o dost horší kvalita než uh, obvykle. No dívejte se, ona normálně už je tak vychrtlá, že ji už normálně nelezou všechny to je úplně uh, uh. A troš, trošku se najez normálně, tohle není ani pěkné, jak se to tomu Honzovi vůbec může líbit. Vypadá, že jak normálně podvyživená 12-letá holka, Kelem. ten vypadá, že jako 70-letá uh, se schlá bába. No. A tady máme ten úžasný. Úžasnej o A je to dneska dobrou stranou? Spolu, to jsem zvědavý. A my si ho spolu otevřeme, takže... Jo, dneska, jo. je úžasný Tak, na minulém videu jsme se dívali, že našla okěnko 10, jo, což má dneska otevírat. Bude to dneska hledat teda znovu, nebo ne? Jo? Ježíš, to je zase, to je zase oblíče. Já vím, já to vím vždycky dobře stopnout. <laughs> A dneska... A no, prst do rypáku. ...to říkám, dobře, budeme číslo 10. Ona absolutně nemá přehled o tom, kolik, koliká toho je. Tuším, jestli to říkám dobře. Vážně, mám nějaký zmatek v hlavě, Adelu. Ty si měla něco fakt dělat sama ze sebou. A teď je, jo, číslo 10 máme. Tady je číslo 10. A my si spolu. Teďka. Jako, okay, já vám to rozsunu na ten kalendář, abyste viděli. Normálně, Adela nám ukazuje, co bude otevírat, a nastavila tu kameru na to, aby jsme to viděli. No neříkejte mi, že prostě já na ní nemám vliv, jo. Ona se na to dívá a normálně dívejte se na to. Ona malými postupnými krůčky se dostává k tomu, že by to nemusel být takový otřes, jo. Že aspoň uvidíme, co ona dělá. Teď, jak to otevírám? A my se spolu teďka. Otevřeme číslo 10. No vidíte, vidíte ten pokrok normálně. <laughs> normálně vychovávám Adelu víc než půlka naší scény, jo. <laughs> Já, já, tomu to nemůžu. A jsem hrozně zvědavá, co bude v čísle 10. Hezky, to si děláte srandu. Hej lidi, tak teď jsem mačena, jako já, totiž jsem blázen. Co se... Tady bych to stopnul. <laughs> to, co právě řekla, s tím bych docela souhlasil. Pri, pri to napsal nějaký její doktor i do papíru. Ona to říkala na jednom ze svých streamů. Ale dívejte se, normálně ona to otevřela celkem dobře. Teď záleží, jak rychle to vytáhne, jo. Ale my to všechno vidíme. Je to nedokážu pochopit normálně, že ona to fakt si vzala z mojeho videa nějaký příklad. No, když jí tady prostě pořádně do toho šiju a nakládá mi, že prostě nic nikdy nevidíme, co tam ona dělá. A ona to po deseti dnech konečně nám ukazuje. Co se týká lesku na pusu a milu lesky na pusu a kolik pitivý. Teda doufám, že to je lesk na pusu, ale měl by to být. Tak doufám, že v tomhle videu nám aj ukážeš ten lesk narty, nebo uh, na drštičku, nebo já nevím, tebe spíš bych preferoval ten druhý výraz. Doufám, že, nás, že nám to aj ukážeš, že konečně se dočkáme i taste testu, jak ty říkáš. Gutery pink, to bude asi lesk na pusu, bych řekla. A koukejte. A číslo 10, čekejte. Ona s tím dneska neměla ani problémy s tímto to otevřít najednou máme záběr na ní. Jestli to teďka ještě odzkouší, no tak hej, já normálně si začnu myslet, že Adela, z Adeli se začne stávat normálně aspoň ne tak hrozná influencerka, i když pořád, pořád se chová stejně, no. To, kdyby zmínila ještě chování, ty no normálně bych se na to koukal rád. A, nevím, že ona, to, to nehrozí, to u ní nehrozí, to je ten největší problém, že a ještě kdyby se omluvila za to, co udělala v minulosti. Ale upřímně omluvila, na ty její omluvy, co ona dělá. A číslo deset, máme prázdné, takže já jsem ten kalendář takhle opřu. Kdyby to bylo třeba ve 2K nebo ve 4K, což ten její telefon umí. Tak, a máme tady něco. Já bych řekla, že to je lesk na pusu. Koukejte. Tak... Ukazuje to do kamery. Sice zase kamera není zafotografována. To a já bych řekla, že to je lesk na pusinku na štičku. Jakože úplně nejsem si jistá, jo. Ale už jenom podle toho, jak to vypadá, tak bych řekla, že to je lesk prostě na pusu. Si to přilepí na sebe. <laughs> By mohla zase něco sloupávat. A pak, jak, si to, jak to nebude vnímat, tak to ještě strčí aj do pusy a zežuchle to. Když se podíváte, jak to vypadá, tak za mě bych řekla, že to je lesk na pusu. Ale třpitivý, to je zajímavý. Jo, to je lesk na pusu ona to fakt i testuje, jako to, že to je škaredý pohled teďka, no tak OK, no ale. A když se podíváte, což je super. Dobrý, Adelo, zase tak blízko chodit nemusíš. Ty on i hrozně krásně voní. Zase aj čuch test? A... To je prostě Adela. To no, je třeba vidět asi tak zblízky. Jo, tady ta jízva, kterou řekla, že, jí, že to má od svého bývalého. Že to se jí proto drží. <laughs> Ach jo. Tak schválně, mázne si to i na zuby? Bude to i na zubech? Jo, už to je. Tady už jsem to viděl na zubech. <laughs> Jestli se to jenom nelesklo to. Tak, a a mám pocit, podívat, že to má na tady na tom, díží. na zubu, to má tak jako na tom. To je to hrozně, hrozně krásně se to třpití, no. Takže máme, já vám to i, i u... Ařilo, ty něco ukazuješ, ale ta kvalita tvoje toho videa je tak hrozná, že my tam prakticky nic nevidíme. Chápeš to? No, to nejde zvednout. Prostě já nedokážu mít lepší kvalitu. Jo? To prostě není. Já mám maximum. Maximum, co ty dáš. Ukážu, počkej. Co, co měla, to dala. No, jenom, že to je jako... Ten. Takhle se to třpítí. Hmm. A máme krásnej, krásně vonavej lesk na pusinku, takovejhle třpitivej, růžovej. No, takže jsme si otevírali dneska číslo 10 a zítra podělí. Bude jedenáctého. Tak, teďka ještě... Uh, hide and seek toho, uh, kde je jedenáctka, pojď, na konci videa, ještě, ještě by měla mít nějakou jako promluvu na konci našeho videa, jo? A já jsem si všiml, že já taky to docela flákám, jsem vám neřekl žádné moudra, že? A budeme otevírat, vydržte, já najdu číslo 11. Ono v tohle kalendáři je hodně těžký, vždycky najít to číslo, jo? Jako já jsem nikde tu jedenáctku neviděla, takže upřímně ani nevím, kde mám hledat číslo 11. Jo, a zítra si budeme otevírat, tady to je zajímavý políčko, zítra se budeme otevírat číslo 11. No. Zajímavé políčko, jaký je rozdíl mezi jedním a druhým políčkem, že tohle je nějak víc zajímavější? Tak to by bylo všechno z tohoto toho adventního kalendáře. A v čísle 10 jsme měli takovejhle krásný špitivý růžový lesk. Já se budu těšit zítra v pondělí u dalšího okýnka tohoto úžasného adventního kalendáře. Dobře, slíbila nám, že dneska teda bude kalendář v pondělí 11. Napište mi dolů pod video, jestli si myslíte, že to dodrží. Jo? Jestli si myslíte, že fakt budeme mít adventní kalendář 11. anebo to jestli to zase, zase vydá o den později, jak je u ní klasickým zvykem prostě. Jen řeknu, kdyby ona bydlela v jiném časovém pásmu, ale doslova ona bydlí v Praze a oproti jako Ostravě to fakt není jiné časové pásmu. Takže jaký čas mám já, taký čas má ona, no? Takže nechápu, jak je tohle, tohle, jako vůbec reálně možné. Ale fakt napište mi dolů do komentářů a ti, co jste to dokoukali až sem, tak budu vědět, že jste to dokoukali až sem. Co si myslíte, jestli to dokouká až do konce, nebo jestli to ne... Ježíš Maria, já jsem já už jak Úplně mi z toho influencerství. <laughs> ne, jestli to přidá včas, nebo to nepřidá včas. Já jsem zvědavý, protože teďka to aktuálně slíbila, že to přidá v pondělí 11., což znamená, že to přidá už dneska. Což tomu moc nevěřím, no. Ale je tam vidět nějaký pokrok. Bere si něco, z, z mých názorů si bere něco, co by mohlo být pozitivní vliv na její tvorbu. Bohužel se bojím, že na, na to, co ona dělá, to... To z toho ona si nic nevezme, v tom je ona podle jejího, ho, hlavě co má, tak je prostě úžasná nejlepší, jo? a to si nevezme nic. Ale tak aspoň, aspoň něco, ještě kdyby zlepšila aspoň tu kvalitu, ať, ať se na to dá dívat. No nic. To bude všechno, že jo. Jak vypadá ten lesk? No. Jak vypadá ten lesk? Aspoň nějaké rozloučení, nic. Vypne to. Hlavně, hlavně když potečou many, že jo. No nic. Já vám dneska to moudro dám. Jo? Je to moudro, které bylo včera na streamu, a... nebo nebylo na streamu, nebo to, to není moudro, ale část toho moudra budou chápat ti, co byli na streamu, ale vy to pochopíte taky, protože to je intuitivní. Jo? Ať máš kozy nebo vejce na Vánoce, Vánočku si dejte, tak si dejte Vánočku, dejte si Vánočku, udějte si, nebo si ji kupte, pro ty z vás, co třeba neumíte pést, nebo nechcete pést, Vánočku, dejte si Vánočku. Jo. Já se s váma loučím. Jsem moc rád, že se na ty videa díváte. Fakt jako ten kanál roste neskutečnou rychlostí a já se až zač jako začínám divit prostě, kde se ty lidi berou. Já jsem si myslel, že budu mít nějaké takové svoje malé publikum, jsem čekal tak spíš tak 300 odběratelů, ne Ne skoro 9000, kterých je teďka právě. Chybí pár pár desítek odběratelů do 9000. Což s tím, jak se dívám, tak normálně. Za chvilku bude i 10 000. Kdyby se stihl 10 000 do konce roku, tak vydám speciál za 10 tisíc Ještě tento rok. Ale to se asi nestihne, no, podle statistik, které vidím. Takže speciál za 10 000 odběratelů si necháme až potom po novém roce, nejspíš. Ale kdyby se to stihlo třeba, dejme tomu, do 25. nebo do 26., tak to ještě stihnu, prostě a bude to. A tento týden, jo, když vidíte tohle video, tak tento týden se uvidíme na streamu každý den v 6 hodin, jo. Pro ty z vás, co chodí hlavně na malování, můžete přijít až v 8, od 8 se maluje, jo. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, nebo na mojem streamu, eh, odkaz na stream máte eh, pod, pod videem na Twitch, jo. Tak jo, mějte se krásně a čus. A nezapomeňte mi dolů do komentářů fakt napsat, jestli, jestli to vydá včas. Jo, dej mi tam like, odběr a komentář, jak říkají všichni youtubeři. Jo. Že nejsem youtuber.